Máte jednoho chlapíka, lépe snad říkajíc, máte jediného chlapíka, který u vás za něco stojí. Komecký? Masarek? Hus? Baťa, pánové. Tomáš Baťa. Seženete-li například 10 000 lidí a řeknete jim, aby všichni dělali boty, budou je dělat, ale každý jinak a špatně. Boty budou drahé a bude jich málo. Když však je podrobíte naší disciplíně, budou všichni dělat boty dobré, neboť nikdo z nich nebude dělat ty boty. Jeden dělá dírku, druhý zářez, třetí klepne kladívkem, čtvrtý strčí kůži pod stroj, pátý vyndá, no a tak to jde od jednoho k druhému. Dírka, zářez, kladívko, kůže, vyndá. Dírka, zářez, kladívko, kůže, vyndat. Dírka, zářez, kladívko, kůže, vyndat. Až je z toho mota.